Tak jo. Vážení, vyzkouším to znova. Kdyby to, tak to musím znova zastavit a ještě jednou přednastavit, aby jsme mohli pokračovat, jo. Doufám, že tady jste. No a já si to radši pustím. Protože, jelikož abych věděl. Zden to jakože nezlobilo, no. Tak jo. Takže. Tohle ne. Tady ukazuje, že jsem online a přitom online nejsem. Jede to vůbec? Nebo to nejede? Jo. Tak pojď, dělej. YouTube. Tupá jdi. Tak. Ono to nefrčí. Jak to? Tupá jdi. Tak. Ono to nefrčí. Jo, tak to frčí. Tupá jdi. Takže já jdu cestovat, pak se dozvím, že to bude zlobit. Proč to nemůžu? No, takhle. To rozbity. Najdi siso. Piso, piso, všecko. To vypadá, že to bude šlapat. OK, ale nebude to tak čistý. Dobrá, tohle bych možná bral. Refresh. Říká se na stream, co to je blbost. Tak se nahraje. Nechci. Tak jo. Asi tady ho pohlídám. Takže já mám cestovat sem, že? To je nejblíž. Teďka už je to good. Jak se tam dostanu jako? To nešlo nejdřív. Mi řekneš, že jsem špatně a bude hotovo, jo jasně. Já to tady projdu, ok. Ale proč mi to ukazuje sem? Byl bublin.
Je hned vedle. Dobrá, já to udělám úplně jinak. Vyřeš vraždu Justina Biebera. Vítejte zpátky, vážení. Přijdeš později, OK, v pohodě. Fyzik. Že nevím, jak se tam zatím dostat. Proveď operaci. Jdeme dělat lobotomii. Jenom co si to tady potám. Tak, dobrý. OK. Tak musím cestovat. Tak. Já, dá si lobotomie. Justin Biebera. Díky, že zase odběry se zvedají. Ale to nevadí. Pane doktor, já vás vyhodím a budu tady lobotomovat sám. Zduř Béďovi ty zpátky. Close enough. An iridium shard. Oh, for how many times I tell you it? Well, that shard ain't no good in the black market. It didn't. Vážení, já to dneska dám fakt půl hodiny minimálně bez hudby, protože taky něco slyšet. Stuff when she ain't acting all hoity-toity because she's got a real doctorate. Oh, and let me know if you're looking for work. I got stuff needs doing. Je to nějaké bugle toto. Tak, obchodovat. To máš dobrýho. Jinak vy jste neviděli předchozí stream, což je velice škoda, tam jsem docela hardil. A má úplný blbosti. Takže se podívejte, je to bez toho hlasování. Samozřejmě ne na to první, jakože tohle je hlasování, ale na tamto předtím, 13.9. jste se mohli podívat. Protože se na to kouknout. Tak. Já sem přidám, ať to není tak potichu, ještě tu jejich hudbu. To je nějaký fight, dám to na 2, pojď, tak. Já se na tom potom, na to hlasování potom podívám. Tak. Je to v naprostém pořádku. Takže já bych mohl udělat důležitou věc, aby se to tlačilo, už je 35 stažených. Home, knihovna. A vím, že to bylo samozřejmě nějaký pozastavování a takové věci. Tak, můžu to odinstalovat, ano. Ještě jsem to nehrál a můžu to odinstalovat. Je bomba. 38 dokonce, vážení. 38. Tak jo. As I've said, Roland, now that Jack has the vault key, it is only a matter of time until he opens the vault. Jenom bych chtěl celý tohleto dostreamovat, že? This lab smells of bacon. Bacon is for sycophants and products of incest. Takže jedeme dneska na Twitchi a na YouTube. Možná Mob Crash. Protože Mixer má zase nějaký páteční anomálie. Nechci. Pojď, vagíno. After hours of scientific insanity you could only imagine in your dreams or in my bed standing over, I have deduced that Jack, the vault key, and the iridium are all connected on a deeper level. Jo. Deeper level. Tak. Takhle. Tak, teď úplně to bez. Vždycky, když se přepnu, tak vystřelím, takže pochopte, že jsem... Ona mi to otevře konečně. Some people, who are not me, might consider slag experimentation immoral. Some people would not be willing to pay you a great deal of money for bringing me experiment results from the Hyperion Preserve. Some people are stupid. Jo.
Jestli je to pro tebe stupidní, a pro mě možná ne, ale... Víš, ale musím říct, no. Hračka zadarmo. A chci udělat, jak jsem se zmiňoval, v nějakým streamu, což je v Controlu, asi nejspíš v tom posledním. Tak, parodický tričko, nebo mikinu. A Controls, jo. Tak, to je zase vevnitř, budeme cestovat. Ventilátor a rozbil mi hlavu. Jinak, co jste se dneska naučili? Zauvážení. Zkuste, jestli vám bude fungovat. Snad doufám, že vám bude fungovat. Vykřičník FFA. Mělo by to být totálně přeložený v češtině. Snad. A nebo haste, ten není úplně v češtině, takže já musím běžet někam tam. Dobrá. Jak byla ta nahrávací obrazovka, pixeluje to hodně. Nebo to nepixelovalo. Asi s velký pixely, asi s malé pixel. Jo, good. Díky za použití, no teď jo. Tak. To rozjedem, ale já se potřebuji dostat tam. Je. Hlavní hvězdná brána do prčic. Jsem tak. Prašulé. Dobře, já je vykuchám a bude. Tak je rabák. 50% sleva. Ale to nevá. Skáčeš. Dostáváš šoky. Jo. Hodnej klub. Poslouchá tačku. Mrtvej. Tak. Ještě potovat. Poslední skření vážení. Jste probírali ve škole, já jsem docela zvědavý, že jo? Leželi jste na tom? Na lavici? Nic není. Ještě někde jede. Potravnej. Tak, hodnej. Ale seberem. Pak dneska nefrčej duely. Nevyskočíš, Bobo. Vy prachy a nelehej tady.
hodně jsem zvědav na tu trojku, jako. Vy ne? Já vím, že už jste to asi viděli. Tak, někde přede mnou a já ho nevidím, já jsem asi slepej. On je nahoře, pták. Pojď sem. Kolik nábojů, co jsem tady vyplácal. Leptr je neviditelný, já nemůžu bejt, abych to jen tak prošel, byla by to nuda. Tak, to jsou všichni. Na mě si dovolil jeden týpek, protože jsem seděl na židli babce a jo, na židli u babičky a on prej, ať vypadnu a ještě mi dal pár pohlavků. Končil jsem v ředitelně. Počkej, a on tam měl skončit, ale neskončil tam, takže vlastně... Já to říkám pořád. Pravda je těžká. Vyhrávají ty špatný. No ale co? Ředitel ti samozřejmě nevěřil. Protože... Počkat, jaká mám běžet? Keško, oči, takže doprava. Tudy. Protože vlastně říkal si pravdu a on věří tomu týpkovi a stále ti vysvětloval, že je to... Ne, on tam skončil a šel jsem domů. Ale v podstatě jako když se o tom budu bavit a budeš říkat pravdu, ti pravdu nikdo věřit nebude, protože nelžeš, jsi normální člověk. A budu věřit a budu ti říkat, že lžeš. A jo, to je demokracie jako svině. Dobrý. Ještě pár jich musím sundat. Ty ptáci jsou fakt otravný. Teď seš, hej ty. Pojď! Měl jsem svědky, no jo, ale to je jedno, že mají svědky, když to jde. Je ten pták. Ano. Takže prostě takhle je. No seš, pojď. Já jsem to zažil na vlastní kůži, takže vím. Jo, krm se, dej si. Tak, hodnej kluk. No kde je? Jo, dopředu a pak dosáhnout doprava. Zase do těch doků. Ptáci otravní. Dobře, dostal za 300. Už je daleko. Já potřebuju tu zbraň, prostě ji vyhodím. No mě by to taky jakože úplně totálně vyrageovalo, že jo. To je. Kdyby mě takhle jako někdo osočil a ten týpek prostě z toho nic neměl a já jsem říkal a byl jsem ředitelně a říkal jsem pravdu, tak bych byl totálně tak vyrageovaný. Prostě spravedlnost existuje, ale ne pro nás. Musíš být tak hodnej, že budeš lhát. Což je špatně.
Takhle funguje náš svět. Vem si to. To je ten robot. Hraju sám. Nikdo se mnou nechce hrát. To hodil do toho, to je škoda. Tady máš medika, přede mnou. Já před tebou stojí. Godný. Já a drsňák. Už tam není třeba drsňačka. Já mám běžet se. Pojď. No pojď. A radši zdrháš, co? Nezaplatila jsi, jo? Kurňa. Moment. Vážení, já teďka chvilku budu avkovat, jo? Asi tak půl minutky. Nebudou sedět na prdeli. Prostě si to nepřeju, stačí, po minule mi to stačilo. Nebude chodit se špatnýma lidma. Almost finished my comic collection. Hyperion asks you to never forget the rights, intelligence, and quiet dignity of the beast. Vítej tady. Samozřejmě podívám se, vítám tě tady a postni to do Masarovy pivky, jo? Nějaký Instagram, tam ne. Takže se tam, jestli tam nejsiš, tak se tam zalobuj. Tam je to všechno pro veřejnost dělaný, tahle vlastně skupina. A budu moc rád, můžete tam sdílet, můžete tam prostě sami sobě nadávat, je to na vás. Jako rozhodně bych se třeba na to podíval, ale se to poustat můžeš. To už neštvou,
I'll get promoted off this hellhole. Ale importo si, že jsi byl moderátor předtím, ale tak jako musíš se věnovat svým věcem. Moderátorství to je jako když se učíš, víš? O to nejde prostě. A že já teďka nebudu mluvit a tam pustím zdůř spoky, Béďo, starej se o chat, když by někdo náhodou přišel a tady teďka musím řešit svýho syna, zase má nějaký afekty. Díky. Já prostě to rozebírat nebudu do toho, do streamu, jo, to sem nepatří. Co třeba možná 20 minut mluvit nebudu.
handsomer. Sammy, let's say we start that test. It's Dr. Samuels. The test subject is still conscious. You can't expect me to... Sorry, baby, I can't hear you over the sound of people not being injected with iridium right now. This Volkey didn't make iridium come out of the ground for nothing, right? So, got it. You might as well do some good with it. You're not eager to be on the other side of that glass, are you, sweetheart? Commencing iridium mutation test on subject number 2. Subject, Eric Franks. Death by robot! Good one, babe! Seriously? Why are you having me read this crap? This is freaking hilarious. I know we're gonna be the hell out of it. Why lie? I wonder how many stacks I can get. Start the anarchy! The Hyperion proclamation
Seriously? Why do you have me read this crap? It's hilarious. Not a bad start.
remind you that by using this respawn station, you have forfeited your right to reproduce. Jo, vážení, už to tady snad uklidnilo, tak uvidíme. Já to všechny vítám na streamu. A děkuju, že sledujete a že jste tady. A že si odpočínete taky. Jo, mrtvola země bude. Okay. O, dělej video. To na ní nevidím. Pojď, ty vole, už ho klepni. Ne. Jo, puberta je těžká věc. Kdo se tím neprojde, tak se tím nikdy neprojde a bude vždycky v pubertě. Takže asi tak. Nazbírej poznámky o experimentu se slagem. Okay. O to se tady snažím. Ne, to je havrana, ne. No je to pták, má to křídla. Všeobecně je to pták. Kašleš, máš rymu, jo? Vážení, hlasujte na Instagramu, byl bych rád, kdybyste tam a proč a tak dál, jako abych se dozvěděl, co vlastně vy chcete, že jo? Ve zpětný vazbě já nevím, co byste chtěli. Je to v podstatě jako jedno není, ale jestli si dokážete projevit, bylo by to docela good, jo? Takže tady je šokovej. Ty vole. Dobře, pošlem na něj robota, i když to nemá moc velký účinek. Jo, moje abilita. Good. On the clock, boys! Listen to me. I don't care what you do to me. Just let my husband go. He's got the shivers. He's no good for your guys' experiments anyway. Just please let him go. What's the holdup, Sammy? Don't call me. This subject is unsuitable for testing. His husband has the shivers. He could have transmitted. The Hyperion Corporation. You don't die and
Accuracy's overrated anyway. Not a bad start. For helping bring Pandora into the future. The experiment you'll be put through will help us uncover new uses for Iridium. Increasing aggression. Bastard! What's going on? What is this? Today is a great day, Maya. Today, your training is finally put to use. Who are these people? Terrorists, criminals, evil men. You will destroy them, as is your duty. This is what you have trained for. What? To execute unarmed men? Do not question me, child. These men are a danger. Brother Harker, bring the first sinner forward. Yes, Brother Sophus.
On your knees, sinner. Oh God, not her! Not her! What is this man guilty of? Do not question. I promise. I'll pay. I'll get you your tithe. Just don't let her hear me. What? Do not listen, child. Execute him. Ah, to hell with it. What are you doing, child? Put me down! Just walk right out the door. Oh. Don't want to do this anymore. Now I'm lost without you. Pamatuj si 14, jo. A teďka slez, ale. To se počurá. Musíš slíst. Tainted love is all we have. Our issues run so deep. Now when I
try to sleep, I feel so bad. I should leave, and by the time it's done, I'll be so distant when you're home, always hanging by your phone. Do I even know you? And I get paranoid sometimes, 'cause I know that you're in mine, and I'm lost without you. You still be the one I talk to when I'm sad. Can't you see no tainted love is all we have? Our issues run so deep, now when I try to sleep, I feel so bad. I should leave, and by the time it's done, I'll be Já budu končit 2,5 hodiny. No, tudy proběhni dolů a padej, ale utíkej. Se skoč dolů. A mě necikej tak s tou kamerou. Teď se běhni napravo. Y'all see me flying, never drop down, smoking high, I am not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, see me flying, never drop down, smoking high, I am not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, get too strong when I battle with the beast, bring a few on, the commander and the chief for my crew on, bullets rattling and whistle at your toque, never sleep, eyes open, hands clutching on my loot, this a war zone. It's a war zone. It's a motherfucking war zone. Hell with the first ball! The impact, you break it open, leaving nothing fucking intact. Hey yo, you been hacked, in a safe hot in, but I found it, homie, been trapped. Hey yo, we been back.
war zone. Homie, say you ready and prepared. Take a minute, make them aware. Well, I'll be sneaking in the back, but it's what they clap. Homie, life ain't fair. Caught me crawling through the mud where the vision saw it clearly. Born a shepherd to these sheep, make them fear me. This a war zone. Trenched out, trap house, nothing ever given. Yeah, every day's a blessing. Thank the Lord, oh how I'm living. See me riding with my top down. Oh, cops round, pedal pressing on the gas. I don't think I'll ever stop. Please stay within the red line. If the red line has torn away, choose your best guess. Vážení, já to musím přebrat, protože by to bylo fakt jakože to, má snahu, což je důležité, že jo. A nemůžu. Takže 14 zase volume. Řekněte svůj názor do chatu. Má talent po mně, nebo ještě lepší než jsem já, co? Tak. Takže jo, jdeme na to. Okay, proč to nehraje? Něco se rozbilo. To se mi to zdá. Aha. Tak jo, jdeme na to. Jdem to rozvalit. Je záznam někde? Valíme, no. Co mi to... Brokovnice zápalná, nic moc, no dobře, já ji nechci. Mě vyhovuje. Tak pojď. No, nahrávky si necháte na příště. Teď to vyberem. Tak, super. Ty máš, to bude nahoře nebo dole? No, za chvilinku, jo? Do prčicu se zahodil špatně.
Tam zdráž! Vydal tu svoji bouchačku. Do čeho tam bije, co tam nemůžem? Co? Hodnej kluk. Cože? No počkej, frajere. Já nevím, kterýho vzít. Dobrý, pohodě. Jasně, kouknu, ale dej to do Masterovej pivky na Facebooku. Tam máte veřejný přístup, pokud se tam zalogujete. Já vám povolím přístup a můžete tam sdílet, co chcete. Mrňa. Vole, ne! Jsem udělal blbě. No, tak jsem mrtvej. Počkej, nezdroj! Vlastně proto si určitě se podívám, nebudeš. Pokud nevíte, jak se tam máte dostat, tak samozřejmě na YouTube je odkaz. No. Informace. Jste náhodou nevěděli. Mám to v osobních zprávách. Ono by to bylo dobré, jestli chceš, aby to viděli lidi a zhodnotili to. Aby to viděli ostatní. Že prostě takhle, no. Já to jinak na to se dívat nebudu, protože na to nemám čas. A všechno, ne, že bych na to neměl úplně čas, ale je potřeba, aby to bylo postovaný tam, kde to má být postovaný z toho důvodu. Tím pádem vás podpořím a vy podpoříte, že přijdete na stream. Jo. A může to vidět, ano. Může to vidět i jiný, může to vidět i někdo jiný, jo. Naši banu a 50 sekund, please. Teďka jako nechápu. Jo, 50 sekund, že to video má. Takže já se tady teda mutnu. A chvíli zastavím, takže... Smíšku, vítej, samozřejmě proto si řeknu ti tvůj názor, ale byl bych rád, abys to sdílnul do Masterovej pivky a neposílal mi to soukromně. Jo? To příště to zkus zlepšit, ano. Tak, teďka mi dejte asi tak 2 minutky, vůbec nic hrát nebude, bude se tady akorát hejbat podstavička. Maximálně, říkal jsi, že to má 50 vteřin, takže minutu a půl, víc nepotřebuju.
Díky moc. Ještě abych nezapomněl, pokud to nebude v Maserově pivce, máš smůlu, jo? Musíš to tam prostě dát. Tam je to pro veřejnost, můžete si tam nadávat, můžete si tam prostě fekálovat a všecko, to je na vás. Takže teďka tak 58 a něco budu zpátky, jo? Možná v 59, vážení. Takže to trošku trvá. Tak. Jsem na Maserový pivce. Jste náhodou nevěděli. Já vám to tam postnu radši. Zde můžete sdílet, co chcete. Chcete můj názor, tak se projevte tady. Bohužel koukám, že to tady nikde není. Proto si nezlob se, ale soukromí zprávy neberu. Tak. Já ti to tam hnedka pošlu. Maser má 50 sekund, ale jsou tu i nadávky. Já chci počuť iba tvůj názor. Dobrá, tak to poustni sem. Jo. Doufám, že to tam šlo. Doufám, že se to projeví. Počkat, Maserova pivka. Jo, tohle musím asi odebrat, OK. Nemáš práva, ty práva ti přidělím samozřejmě, že není problém, že jo. Prostě se tam zalobuješ, mně přijde zpráva a já ti tam dám přístup a od té doby tam můžeš prostě dávat, co chceš. Tak, vážení. Zde můžete sdílet své názory, všecko, co chcete, abych na to reagoval, protože od začátku to je tak myšlené, tak se naučte sem dávat i svoje videa. Jak všem, každému prostě moc krát děkuju, že jsem na tyhle úrovni, na tomhle levelu, berte si to jak chcete, samozřejmě jsem úplně stejný, jako jsem předtím, akorát mám menší hlas, jsem možná starší a tak dále. OK. Tak. Takže asi takhle. Prostě proto si pošli to tam. Nebo si prostě odmáš a najdi si na Facebooku pivka Masera. Nebo Maserová pivka, zkus vyhledat a najdeš to tam určitě. Kdyby náhodou ne, tak stačí napsat do chatu a já ti postnu svůj channel, když už tak je to pro každého, jak bych to řekl, velice složité. Když se mě někdo zeptá, už nebudu reagovat na co je to za hru a takový. Můžete si zmenšit obraz. Nebo když vlastně klikáte na ten stream nebo záznam, hlavně na stream, tak je to tam snad napsané, ne? O můj bože. Dneska jsem přišel a povýšil jsem o 3 subscriby do minusového bodu, takže mě to vůbec nevadí. Já v tom budu pokračovat. Když chcete, upřímně se mě zeptejte, já vám upřímně odpovím. Řeknu vám svůj názor, když se vám nelíbí, tak se vám nelíbí. Já vám ho neberu, vy mě ho vzít taky nemůžete a teď jdeme pokračovat, tak.
Myšku, co zase nefunguje, prosím tě. Chcete něco sdílet? Sdílejte to Maserovi pivce. To je prostě pro vás dělané. Cípni na draka. Takže asi takhle. Pokud chcete mi něco sdělit, abych se na něco podíval, nebo chcete se s někým o něco podělit, samozřejmě zapomeňte na to, budou tam hejty, budou tam různé věci, k tomu to patří, proto ta skupina je vytvořená už nějakou dobu a jenom jednou, dvakrát tam někdo něco postnul, což můžete se zalogovat a já vám dám přístup. Jediný problém. Když to nemůžete najít, tak běžte a najdete to na YouTube. Tam mám přímo svůj Facebook fan, který je pro vás. Jo, teďka momentálně spíš postuju na Instagramu, protože mě to ulehčuje práci. Jako dělal bych to, postoval bych na Facebook, aby to šlo na Instagram, jenže se to nějak rozbilo. A nevím z jakého důvodu. Ty kráso, ale co s tím letím, já nemám místo. Epic. Takže co? Co vy na to? Chcete můj názor? Chcete názor od někoho jiného, hlavně ode mě? Postujte do Maserovy pivky. Tak počkat, co to tady bylo? Tak. Tady někde má být to echo, že jo? Poznámka teda. Tohle tady bohužel musím nechat. Prvně, kde seš? Tam se s váma o tom můžu pobavit a pak vám to můžu říct si na streamu. Jo? Díky. A ještě do toho budu muset jíst. To bude asi tady někde up. Kurňa, kde je ta poznámka? Já jsem dostal poznámku a hledám tu čtvrtou. Ty kráso, ty vole, co to je za bůh? Nebo to není bůh, nebo já jsem slepý. Co? Musí být někde tady. A tamhle. Otvora jedna schovaná. Těžký jíst a streamovat a ještě komentovat. Zkoušeli jste to někdy? Já se vám vůbec nedivím, že nechcete jako reagovat. Už byste měli. A kde se to tam dává? Normálně napíšeš komentář, můžeš tam vložit odkaz. Já udělám reakční prostě obrázek a tam potom můžete vkládat. Nebo můžeš vytvořit přímo, napíšeš komentář a vložit tam svoje video. Nic těžšího na tom není.
Že vážení, já mám akorát zvuk ze hry a z hudby. Pokud někdo dal follow, tak stejně zpětně moc krát děkuju. Vole, co děláš, ty voca? Protože na to teďka nevidím. Musím to přijat. Teďka proto si nevím, co jsi tam přesně napsal. Jako... Jo, jasně, už to chápu, v pohodě. Tak napiš, je to slovenský a český, je to československý, přijmout. Musíš to přijmout. Ale nechci tě poučovat, ale poučovat tě nebudu, jo, jenom abys měl rozhled. Já to přijmu hnedka. Jenom za malý moment, tady ty papagáje si snídám. Tak. Jsou ty ptáci, nebo co to tady je. Pěkný nákres. Dobře, budeš mluvit a psát. Já se chci akorát dostat zpátky, oznámit to a pak se na to juknu, jo? Už bude tudy. Ty ptáky, nebo co to je? Asi zmizel. Vem si je! A zhore trhej kosti. Co mě z nich padne? Si kaše. Pojď sem, nezdrhej. No, dobrý, aspoň expíky, hodnej ptáček. Kde seš? Jsi někde přede mnou, tady seš. Dobrý, vyčištěno, tady bude zase zbraň, ne? Hobby, teďka jsou tu prachy, počkejte, já nechci běhat do stěny. Ahoši, dlouho jsem vás neviděl. Mám svůj zbraň. Dobrý. Vyšlo. To je. Hodnej. Nejde mi dát komentář do skupiny. Pokud nejseš ve skupině, tak to zatím nejde, já to musím potvrdit. Což říkám, chvilku vydrž. A to platí pro každýho, pokud tam chcete něco komentovat, tak musíte být ve skupině. To vám říkal, ale říct se to trošku jinak. Good, very good. Kde seš? Kde jsi ty? To už si vyřiď, že robotem. Dobré to jídlo.
jsem to asi nebude, co? Jde sem. Dobře, já to vezmu tudy, jo. Tiskni již 2 pro přepnutí. Tak jo. Dejte v mým lejně. Dobře. Ale nevím, jak se k tomu mám dostat, jo, to nějak ne... Aha, proto mi to nešlo minule. Dobře, tady se bereme záznam. Tak jo, já se jdu na to juknout. Dejte mi chvilinku. Na Facebooku. Oznámení. Jako nepostuju na Facebook, protože to tolik nestíhám a hlavně jsem chtěl říci, že už se to nechce propojovat. Pět komentářů. Zajímavé, že Filipovi to funguje, ostatním to funguje a tobě to nefunguje. Dobrá. Zobrazit dalším. Pět na skupinu a diskuzi. Samozřejmě tady musí se nejdřív zaregistrovat. U mě. Všem, co jsou ve skupině, tak to funguje. Jo. Nikdo s tím nemá problém. Diskuze. Tak jo. Vše, co chcete. Tak. Proč jsem se uklip. Dělej, tady návkujem. Upravit příspěvek. Tak, teď je to dobře. Vše, co chceš, píš zde. Jo, zase to mám blbě. Upravit tady. Tak. Chce se přidat do skupiny, ok. Jo. Tak, teďka už tam můžeš postovat. Už to máš povolený. Nazdar, Bore. Samozřejmě vítám vás všechny.
A proto si já jsem říkal, jak to prostě funguje, jak to je, jo? Disemboweled skag to my front door to dissuade others from approaching it. What does Jack want with the vault key? Was the key simply charging the entire už na to time I reagovat possessed it nebudu, já jsem to before Jack vysvětlil, jak to má crowbarred it from my být, tak bloody to je. hands? Was it waiting Proto to ta unleash its skupina tam alien je. powers on Pandora to make Iridium appear from the very ground? Was it preparing itself to unlock even more alien ruins? I will delve deeper into this question after I soundproof the walls of my home. Takhle je to od začátku nastavený a takhle to prostě je. Abyste to měli jednoduchý. Stačí si jenom přidat, požádat o to a napíšete, že jste požádali, že chcete vstoupit, pokud jste na streamu a já vám to povolím. Můžete si tam dělat, co chcete. A můžete tam postovat i odkazy. Žádný soukromý zprávy, nezlob se. A to nemám čas, já to stejně nestíhám probrat. Hele, 1 pro maséra. Není to myšlený nějak špatně nebo něco takového, ale to tak to je. Čau, babo. Já ti oznamuju, že se s tebou ještě nerozcházím. Nazdar, Adame, vítej. In addition to being highly entertaining, the data you found may hold the key to stopping the spread of slag poisoning. 940, relikvie ochrany, rychlost do bytí štítu 16+. To já mám, myslím, 20. Jo, to je moje. Ale nebylo si vzít tady tu zbraň. Nechám rozhodnout vás v chatu. Yeah? Can I help you? I have things to do, mouth breather. Takže, buď gunu, nebo relikvie. Když začal stream, máš to Adame napsaný pod tím, když jsem začal streamovat. Pod názvem. Stream začal před, tam je a čas. Dobrá, berem gunu. Do you have a progress update? To je progres. No vidíš, kolik je 100 minut? Hodina má 6 minut, ne? Hej vážení, dělám si srandu, samozřejmě sranda musí být, jinak bychom nežili. Tak to mám oznámit tady, ok. Bloodwing. Čau. Hey, I got a job for you. Já job. A gang of lowlifes is out prospecting for iridium in the Tundra Express. Want you to find out why they're mining the stuff, and I want them dead. Jsem malej, víš? Je to dobře vyřešený, protože když si jako jopnete, tak na vás nejde kouká. Takže, zabij bandity, 10 banditů. Prozkoumej Iridiový důl. No. Tak jo. Teda se k tomu nevyjádříš. Čemu se mám vyjadřovat? Jsem se vyjadřoval předtím, jsem ti vysvětloval, jak to je. Nepochopil jsem položenou otázku. Tomu videu máš ho na stránce FB, OK. Dobře, já se k tomu vyjádřím. Ale já tady nechci stát, že jo?
Když ho dal do skupiny, tak se k němu vyjádřím. Racionálně normální. Tak. Pojď, come on, baby. Já už se mi to načítá. Dělej, no. Buď chcete příspěvek zkontrolovat, já ho zkontroluju, můžu ho schválit, můžu ho zamítnout. No já si počkám, zatím nevidím chat, ale budu mezi tím hrát, než se to načte, jo. Ať se někam dostanu. Počkat. Animace vtipu Portos. Nemáš tam licenci, že ne? Co ještě hodím chat. Dobrý, v pohodě. Tak. Jako ten začátek už bych ti vytknul, protože je vidět. Pokud jsi to needitoval ty a je vidmo, aspoň mně to připadá, že je to z webu, jo. Je docela morbidní, jako. Pokud máš rád emáky, OK, já to dám, ať je to veřejně ve skupině. Instagram. Označit jako veřejný. Jsou tam vulgarizmy, nemusela by tam být ta lehká žena. A nemuselo by tam být to, že nemáš. Aspoň mě to tak připadlo, já vím, že se snažíš dělat to, ale že jsi to použil z webu. A jako vozíčkář, že by se zaseknul na kolích. Dobrá. Nevím, jestli to mělo být vtipný, nebo se měl brečet, nevím. Ale tohle moc podle mě vtipný není. Já bych to spíš předělal, jo? Toho vozíčkáře bych tam nechal. A upravil bych i jeho komentář, jako co on bude říkat, že jo. Nápad dobrý, ale zakončení špatný. Jako 5 z 10 ti z toho rozhodně nedám. No. Animace super. Ostatní... To snad nejde ani okomentovat. Víš, co je černý humor? Tohle ani nemá nic společného s černým humorem. Jako když to posoudím s předchozí tvojí tvorbou, tak to aspoň za něco stálo. Teďka je to takový zlepšení jenom v grafice, ale jinak ostatní fakt je shit. Nemá to hlavu ani patu, je to spíš takovýho, hele, pošlem vozíčkáře, nebo já nevím, tyhle. Ale jako rád, tyhle. Grafika super. Pokud jsi to jakože editoval kresko, což bych řekl, že jo, jinak by se mě na to neptal, tak jako good. Ale to ostatní, to je začátek. Děcko, já ti pochválím akorát grafiku, jinak to ostatní tyhle, cože, to jsem dostal lobotomii mozku. Nazdar, Darve. Vízej, pokud chceš tady být, tak tu buď, jo.
Na zbytek reagovat nebudu. Tak asi. Já nevím, co je to za trend, co to máte vlastně. Ano, baby. Baby, co to máš za trend, to je... Já nejsem hospital. No, asi bych to měl trošku stáhnout, ok. Dobře, dáme to na 10. Možná, že bych si mohl zesilit mikrofon. Aha, to bych mohl, no. Já se nás radši uknu. Ok, no. Teďka by to mělo být dobrý, ne? Páne mi tady. 54, myslím, bylo good na hru. Kdyby náhodou, tak napište, jo? Jenom, Darve, já ti řeknu, já nejsem v nemocnici, abych dával odběry. Jo, díky moc. Protože já mám nedostatek krve. Jsem rád, že mám tak k sobě možná 5,5 litru. A řeknu to asi takhle. Dělej to, co umíš. A dělej to po svým. Když budou chtít, budou tam. Když nebudou chtít, nebudou tam. Sám časem pochopíš. Jo? Tak asi. Nevím, ale jako... Jestli chcete odběr, tak musíte jít do nemocnice, jo? Nejdřív vám vezmou krev a pak vám ji vrátí od někoho jinýho. Nic tomu špatného nehledejte, jenom vás upozorním. Samozřejmě bylo by, mohl by ses mi podívat, ano, budeš v masérově pivce, já ti tam dám přístup, tak tam poustni a já ti nějak třeba poradit nebo pomůžu. Jsme lidi a o to jde. Počkej, my jsme spolu chodili do školy, Darve. Jo, tady je nějaký... Jo, tamhle tudy musím, můžu plavat? Ne, můžu plavat, já to musím uběhnout. Běžím blbě. Tamhle by to mohlo jít. Já nechci skákat do ty vody, že jo? Bohužel já nejsem odběrní místo. Hej, nekřič tady na mě. No, super. Tak, buď to půjde, nebo jsem ztroskotal tady na tom. No, pojď, ještě kousek, já potřebuji za tu stěnu. Hej, karamba. No, díky za nábojem. Tak, nová lokace. Nový prožívání. Když to hraju poprvé. Protože jsem tu nikdy nebyl. Je nejlepší, když hrajete něco a nevíte, kam vůbec jakože valíte. Jo, to je bomba. Ahoj, baby, vem si robota. Jako jsou lidi, kteří chodí do nemocnice pravidelně, proto to mají odběr za odběr. Ale... tady nevím. No nechci. Okay. Horníci umíraj.
Jesu se tě lek, pojď jdeme, kamaráde. Ne. Tady je, počkej. Tak. Hele. Páni, Aridia. Ticho, počkej na mě. On je elektrický. Hoho, tak to jsem podělal, ale nevadí, uhořel. A to ti zapálím. Jdeme do díry. Znám brána, otevřená. Tak tudy to nejde, to bude asi nahoře. Jo, Larry, vítej zpátky. Larry! Někdo se mě ptal, jestli bych šel odebírat krev za to, že dám svoji vlastní krev a jeho krev, že se mi vrátí. Tak bych byl rád, aby se tady když tak nějak rozvedlo do nějakého forku, jo. A jinak nevím. Nemocnici mám daleko, takže jako já nepotřebuji další krev, já mám svoji krev. Tak, kde jsou sičáci? Jo, tady jsou, aha. Není to výbušnej sud, ty vole, hoši, vemte si. Ani křídla nemají, hoši. No tak pojď. Nic to fakt špatného nehledejte, vážení, jo. Ale takhle prostě, pokud chcete něčeho dosáhnout zadarmo, je to k ničemu, nebudete mít z toho potěchu. A ty lidi to poznají. To jsem chtěl říct. A jestli dáváte dislike jenom kvůli tomu, že prostě dostanete normální názor, tak je to špatně, protože nemám mít tunelem. Pro mě je to palec taky. I když je dolů. Kde to nejde? Pro mě je to hlavně plus, protože vím, že vlastně přijdou lidi jenom o varování. Budeš zastřelen a rozřezán. Lidi chtějí se dívat. Když se budou chtít dívat, tak se prostě dívat budou. O, varování, tenhle. Tak, já jsem mrtvej. Za to zaplatím, protože jsem sem neměl chodit. No. Hurá do moře. Moje streamy a komunikace je o tom, abyste sem přišli, když chcete. Že vás něco vyprudí z celého dne a chcete si prostě dát fajfky na stůl nebo do stropu. A jen tak reagovat, když budete sami chtít. A psát. Tady nikoho nevyzbeš dneska, třeba tady Darvyho. Že byste si dali duel. Nebo byste si mohli dát haste. A to seš ty, ano, to jsem já. Ne, přebít si čáku. Prostě toho máte za dnešek třeba dost, jo, a momentálně se chcete dívat, bavit, vzít si čupky. No a užívat si prostě, komentovat, aby vás někdo všechno vás vyrageovalo, to je prostě naštvalo a si odpočinout. Ale tak se prostě dívat, pobavit se. Ahoj, čau samé, jak to směl, ale víš co, dneska mi chcípla baterka, jak jsem úplně hotovej. A ty? No dneska mi odešlo auto, musel jsem vyhodit baterku. Ty vole, já ji potřeboval. No takhle různě. Je ten sičák druhý. To jsem slepej. A tamhle se.
Takže asi takhle. To je jenom můj názor. Každý má svůj názor. A já vám ho nevnucuju. Vnucovat ani nebudu. Takže asi tak. Tohle je pěkný zmetek s tou elektřinou. Počkej, mě mládit nebudeš. Já jsem hodnej. A nekecám. Energie byla dobyta. Prej rezistant a dostává takový kapky vážení. Tak, to by bylo good. Ty tady merčuješ. Jeden. Tref Masara taky. Zabij protektora Zeka. Ty vole, to bych musel vědět, jak se tam dostanu jako.
you and your men $3,000 for every piece of iridium. With that kind of power, you could consume countless alcoholic beverages, or fornicate with numerous members of the opposite, or say, sex. Whatever it is, fellas. They made a deal with Hyperion? Hey, don't feel bad about wiping the trivia out. I guarantee you Hyperion would have done the same after the mine dried up. Go check with Tina. She's got a job for you. Come at me! That was funny! I can take it! Yo, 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 yo! Let's blow stuff up! Hey! Ball Hunter! Hey! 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 Lou told me there's a train full of money comes around here. Sounds like a job for high explosives, am I right? Am I right? Yeah? Je? Získej dynamity Nitiny. Still doing that thing? Queen. Paní Queen. Why are you not doing that quest I sent you on? To je na to, vy jste tam na tom chatu asi zemřeli. Zomral jsem, Somar. Pane Čade. Okay. To získám úplně jednoduše, to tady seberu. A budu kápo. Uvolni bráno. Aha, jdem si prdnout. Jdeme si, vážení, totálně uvolnit svoji napruděnou bránu. Ne. Ty nevíš, co psát, v pohodě. Já bych spíš chtěl reakci od vás na to... Kam nechci odběr, jen názor. Jo, jasně, aha, tak to jo. Takže Darve, jestli jsi tam na chatu, což... Chtěl jsi názor, dostal si názor, jo, což je těžký najít názor. Ježišmarja, už zase. Já jsem neměl čas, já se snažím sledovat, do toho tady máme moderátory. Ale za všechno... A všechno nemůžou stíhat. Tak kde jsou? Kurňa. Dostaneš klackem. Kde je? Vole, šašku! Larry, napsala si to blbě, to nevidím. Se ti nezobrazí, tak správně. Lidi sem chodí, aby se odpočinuli. Lidi se pobavit po dlouhým těžkým dnu.
Což jsem moc rád a takhle je to celý myšlený. A když chce někdo názor, tak mu ho sdělím, to tak možný, že jo. Takže nestíhám, já musím koukat, komentovat. Nebo nemusím komentovat, můžu jenom poslouchat a hrát, jo. Ale já rád komentuju, protože mě to víc baví a o tom jsou ty streamy. A vy se můžete bavit se mnou, pokud chcete, že jo, něco napsat do chatu, jo. Tak pak třeba zpětně projedu, jsem to říkal kolikrát. A reakce jsou pro mě důležité. Jako pro vás. Paní učitelko, proč máme zase písemku? Vůbec něco věděl. Ono ho to osvobodilo, jako vážně. A dneska valím jak mašina, bych řekl, trošku víc, ne? Bože. Jak předtím hrála moje dcerka? Nikdo mi napsal, co to je? Jo. Okej, to stíhám. Tak čau. Čas se teda netrefím. To skoupování je tady trošku zvláštní, já ho zaskoupuju a nemám ho před sebou, ale je nalevo nebo či napravo. Jo, to taky další průšvih, takže tady je další. Mám vyhodit výtah do luftu nebo co? To je krabice. Alzák. Já budu... Vidíte? Já mám 94 RID, já nevím kolik je maximum. Ale mě to vůbec nevadí, tak dělej, pojď. Granáté. A všecko. Zavolej Hyperloop. Ty to tady mají špatně. Tohle tady minule nebylo. Zase ty vole. Proč je to samej launcher? Můžeš mrknout, jestli chceš. Malý moment, jo, Masere u babky na kanále je videjko, kde je jenom proti sobě z Gran Turismo. Jo, u babky je... A jako z jakýho Gran Turismo? To je velký pojem. Tak mi to zítra připomeň ještě, jo? Pokud by to bylo z dvojky, jak se na to... Z dvojky Gran Turismo, jak se na to rozhodně podívám. Gran Turismo Sport. To je 6, ne? Já tady dopapám jídlo jenom, jo? Tak jo. Teďko mám. Děláš si prdel, moje drahocenné iridium. Heraktium. Ano, naložím to. Odpal trezory. Je to tam. Asi teďka musím počkat. Ne. Jej! Uvidíte. Jak vážení? Jak se tam dostanu? Pojď. Tady. Hej, mi ujedou prachy! Ty vole. Kyselina. Jo, jestli otočit bude tuhý. Dobrý, ještě jednou určitě, jo. Ještě něco? Chci svoje prachy. Chci svoje prachy.
Tak, máme svoje prachy. No jaký je to rok vůbec, já nevím, já jsem skončil u Gran Turisma 2, pak brácha měl myslím ještě 3. I to skončilo. Tak od té doby už nemám konzoli. No později jsem měl konzoli, ale už jsem neměl Gran Turismo. Vím, že měla být 4 a 5, to ty už jsem taky čet, no. Takže Gran Turismo Sport, co by to mohlo být? 6, 7, to je blbost, ne? Nemám jít za tou holkou zase, bože. Hej, děvčica, víš, že jsi otravná? Jo, to nedokážeš přeskočit, když jak by mi to zkrátilo cestu. Výbušně zmatená kovočna. Nevím, kam to teda cpe. Ale nevadí. Kdy to bude kratší? Bude. Tak, sebráno. Jo, to jsi nesebrala. To jde Ečkem, ne? Aha. Ups. Nestihl, abyste to viděli na záznamu, jako ve streamu. No teď to zase Ečkem funguje. No. Kašule. Kašule. Oh. 94. Připočítává se to vůbec? Je to Gran Turismo Sport 2P. Musíš to více rozvíjet, já už jako nevím, co je Gran Turismo Sport. Jestli je to jenom, jak bych to řekl, větev Gran Turismu, třeba ve 4. Tak, bych to pochopil, jo. Se rodit nebudeš. Je, jsi slepej. Musí to. Good baby. Stačí jenom rok a pak budu zhruba vědět, jo. Že tam si ty mody a to řízení a všechno měnilo, takže já musím sem stejně. – 2017, babko. Tak to ani nevím, tyjo, že něco takového vyšlo, tak máte zaručený na 50%, že se podívám, ale musíte mi to připomenout. Jinak Bedwar, nebo Bedwar, jsem stáhnul oficiální stránky. Ano, ty si tam hraje, já jdu honit kačery. A kačeny, teda. Tak. Co bych tady prodal, nemám nic. Ne, jak jsi mě
ukazoval s tím Pikachu. Jak jezdí Pikachu ve Škodovce, Pikachu z filmu. My friend. No my friend, ty vole. Azyl. No, Bevár, ne Bedvár, no. Ale to nevadí vůbec. Tak jo. Já jsem k tomu měl klíč, ale nic v tom pořádného nebylo. Je v tom nějaký blbosti a teďka určitě v tom je něco epi a já nemám žádný klíč. Tak. Takže asi tak, no. Proč já chodím po schodech? Co kdybych to vzal zase jako minule? Vyberu bednu. Zkusím jinak vážení, jo. Doufám, že se tam dostanu. Kudy já se tam les? No, tady. Hop. Říkám hop, ne? Tak. Třeba to nepůjde, jo, jenom to chci vyzkoušet. Kurňa. Půjde to. Ahoj. Oh. Ronaldova zpráva, minulost a budoucnost je přítomnost a zhurová. Ronald tě požádal, abys tuto zprávu doručil králi sekači. Hele, tohle není Mountfield, ty vole. Povídá podruhý, že to Mountfield není. Chyba tady vykřičníků. Není správný vykřičník. Jdi do 1000 řetězů, do zprávu. Tohle to moc není daleko. Tady trošku prošmejdil, já jsem tady moc nešmejdil, jako. Tady je ten obchod, co jsem hledal, pojď sem. Čau baby. Takže bílá. Potřebuji něco. To je toto. Batoh. Vylepšení skladu. Permanentně zvyšuje počet předmětů, které můžeš níst. Tak tu rozhodně do toho. Něco na damage. Permanentně zvyšuje množství granátů, co můžeš níst o 1. Zlatá. No 50 už nemám, ty vole. SMG. Permanentně zvyšuje množství patron brokovnice, které můžeš odníst. Okay. Střeláčku moc nepoužívám. Munice, to se hodí rozhodně. 8. Granáty. Já jdu do ty pistole. Tak. A mám vylepšeno. Vyča. Jo, vidíte minulé relikvie síly. A schopnost na blízko, takže já jsem permanentně good. Tak, teďka bych mohl... doufám, že jsem si to vylepšil tak, jak já potřebuju. 155 a já tam mám co? Já tam mám 1000, takže tam ten můžu prodat. Tak. A to? No, já mohu ho prodat na ní. No. Musím jinam. Pa. Vyča. Dobře, tak to prodám někde, kde to půjde. Už nebudu tak omezený, že? Vyskouknu na to video a čekej, za 10 minut budu zpět, možná dřív. Jo, to jo.
Jako na 50%, ale byl bych rád, kdybyste to fakt začali postovat a pokud nejste maserový pivce, pak až tam budete mít, prostě budete členem, ježiš, teďka drkám do toho. Tak to bude good pro vás i. Já vás do ničeho neženu, je to na vás, že jo? To je takový multimísto, bych to nazval. Indiana Jones, jdeme tam. Uj. Teďka jsem si dal nealkoholický pivo. To je jako žvejkačka. Vařená žvejka. Král se káčuje na druhém konci. Přes bunkru kontrolní místnosti, OK. No pojďte, hoši. Ty fakt štvou, jako. Já jsem chtěl granát. Gečko. Dáš fakt srandu. OK. Dobrý. Kdo si tam s nima hraje? Moje máma mi říkala, že pečeš dobrý koláče, proto tě jdu zastřelit, já peču ještě lepší. Co? Jo, jděte zpátky. A krvácím. A to jde. Ne! To nedáš. To mi schválně zaleze, ty vole. No za ty koláče, já jsem o nich neměl mluvit. Koláče, koláče, koláče. Vedě je první. Babka je druhé, to je třetí. A já jsem na 4. místě. Teda na 5. Když se to vezme, oficiálně. Jo. Není. Kde jsi sebral 10 000? Já myslel, že mám litra. Co to je? My 3 jsme tu skoro furt, no. To je dobře. Technochvilka. Módní třídy. Vyžaduje třídu technochvilka. A krátká chvilka. Kapacita štítu plus 120. To je jenom pro silné povahy. A rychlost dobíjení přes zásuvku je jenom 22%, to nechcem. Útočná puška, útočnou nepoužívám. O, tak do toho jdu. To si nasadím 14, doufám. Kupujeme. Kde pak jsou? No jenom litra, já chci tu 14. Takže rychlost dobíjení, prodleva dobíjení 3,78. Proč ne? Nebo mě střílí jenom proletí?
Igor, si cíl a začni střílet. Kurňa, nezlob, jinak máš plechovku, vole, koukej. A ti dám tadadata, vole. Gotovo. Ty vole, se zabiju! To mě podělej! A už se mi smějou. Už se mi smějou. Víte jak to je, jenom věrní zůstanu. Se zvědavý YouTube na tom. Kdyby náhodou bylo to zabanované, což by nemělo býti, protože to je... Pohraj si, protože to je... copyright hudba. Teď to mám přeskočit. Je to všechno i uvedený v popisku, jak by to mělo být. Jsem taky udělal, bylo no copyright a měl jsem za to perma na stream. Dobře, nehoď, kurňa, nestíhám. Dobře jsem to vyhřešil. Já nemůžu utíct přes plot. Už zase skáču přes plot. Pojď. Oni mě schodili dolů. Jsem dneska nějaké utahané z té cesty. Síry, řekni sír. Kurňa, nezdrhej. Deko, to je na zavařování, vole. Díky. Ano, zkus to zítra nebo pozici. Vždycky někam zdrhnou, Bedvar jde o to, že máš dvakrát vodní elektrárnu a musíš ji zapnout na té první jsou dvě auta, Žigulík. A není tam moje skladba náhodou, když tady píšeš o Žigulíku, že jo? Žigulík za kolik? Dacia. Nejdřív vyjede Žigulík a pak Dacia. Po třetí se vrátíš a zapneš to druhé. Je to jinak. A jestli zapnu, musíš následovat jednu babku v lese. To sbírá houby, ale dávej si pozor, je zákeř, nahází košíky, ať tě nenajedou mrtvýho v autě. Jo, jasně. Chápu to, dělám si z toho srandu, jo.
Tak. Pinka, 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 ting, tong, tong. Samozřejmě, kdybyste chtěli slyšet všechny skladby, je to uvedený, stačí jenom kliknout dole v popisku na odkaz. Žigulik tam nehraje v pozadí. Bohužel nehraje, musíš si najít. Žigulik za kolík. Ne za rohlík. Oni tam nechtějí pustit, že jo? Tady zdechnu asi. Ty vole, teďka zrovna už jsem byl pryč. Dělej. Zmeťoure, kde seš? No. I druhý elektrárně už je silnější dáce. Jo, dobrý. Hezky, že mi snažíš poradit. Ale já hraju vždycky first game, víš? Bych náhodou nevěděl, jak se zeptám. Takže teďka už to nechci ani streamovat. A ta hudba. To je kokos. Magou to sežere. No, hodnej. Největší problém je, že když máš už 3 auta, tak tě můžou najít i ty další a ta hudba tam nehraje. Aha, a jo. Takhle. Že tam je nějaká hudba, na kterou já si musím dát pozor. Doufám, že jste ji snažili se najít. Já jsem trošku více humomil. Teď to dám na peru, ať je to sežere. Tak. Takže takhle, jo. Prachy. Dohraje tam hudba, ale nemá copyright. No to jsem velice rád. Díky moc. Ne, protože bych to musel bych jako, když streamuji některé hry, tam prostě není ta volba a teďka můžete zaškrtnout políčko, jak jsme se o tom bavili včera, já jsem se zmiňoval. Vstup do díry. Že s tím člověk mít problémy nebude. Bravo. Tak on mě nejdřív přivítá, já ho nemůžu zabít, do prčic, ty vole. A jo, okej, robota mi rozsekali, tak nehoukej. To nedám teďka. Já houby. To nestačí sežrat, viděli jste? Kousek mu chybělo.
Fuj, fakt hnusný. Ne, alkoholický pivo tohle. Vážení, já do příště poupravím také blok. Moc mě těší, že konečně už umíte i hrát, teda, pokecám, že umíte psát. Cítíte se lépe, což je vidět i v tom psaní. Takže, jo. Je vidět, že když je potřeba, tak dokážete všechno. A je to všechno na vás, tak. No vás to pak neomezuje, tak v tom psaní, že jo? Kde je? No? Vy mi zavřeli dveře, já nemám přístup. Dost. Na mě střílí a mě to nevadí. Aha, já jsem pustil robota, bude sranda. Ale já bych si rád na něco vyskočil, ať na ně můžu pálit, že jo? Teď jsou schody, okay. Nebo to je záměrně zavřené, pojď, ale vemte to. Trošku zvláštní, ale dobrý. Granát neprohod. A dal jsem půl. Já spadnu. Tady to nejde. Hudba je, ale vypnout to. Jo, to jasně, to je u každé hry jde vypnout, že jo. No tak to je, proto ta hudba tam je. No to vůbec nežere, ty vole. Tak já to zkusím, já se zkusím nějak dostat nahoru. Na to půjde. Nevím, proč je to tady zavřený teďka. Jo, nice shot, ok. Superová střela. Aha. Die for me, bitch! Okay. Murdering you is gonna feel so right! Injekce! You better goddamn wait for me! Jo. Gouge your eyes out!
Vole, co je s tebou, Goliáši, vole? Tohle nedám. Ani náhodou. Sejmul nějakého malého zmetka, jenže tady žádný není. Pardon, já se vám omlouvám, já už toho mám dost dneska. Už bez komentáře, za chvíli budu končit, vážení, jo? Ever been strangled with I am the strongest girl alive! What? Show ya! Start the anarchy! You killed some of my best men to get to me! I only got one thing to say to you. That was awesome! So what you want? You are the biggest badass of all time! And you survived initiation. I'm proud to call you a slab. My buzzers can help you take her down. Go tell Roland I'm in. Great job. Fridge crew on our side. We should have an easier time getting past the bunker protecting Angel. Let me get the door. So, the Vault Hunter met the Slab. What a lovely opportunity to kill two bandits with one mortar assault. Target beacons initialized. Beginning mortar bombardment. He's using mortars! He's using mortars! Oh, crap! Slab! We gotta stop those mortars or there won't be nobody left to help us with the weapons! Success. Introducing the threshold. Jack wants to drop some beacons to guide the mortars. We don't destroy the beacons, we're dead!
I see another beacon. Let's rip it up. I'm breaking the shield on that beacon. Stay out of the target circle. I busted the shield. Help me kill the beacon. Avoid those mortars, Slow! God damn it, bots! Get away from the beacons! I see another beacon! Let's rip it up! I'm going for the shield! I broke the beacon shield! I got you, Slab! Oh, yeah! Come on, how hard is it to wipe out one vault under a walking slab of meat? Get out! I'll meet you back in Sanctuary. Oh, and just so you know, my slabs will probably still try to kill you because they're freaking idiots. Don't feel bad about killing them. I never do.
not going to be able to stop Jack. Rolling. Brick. Never thought I'd be back here. Last time we talked, you didn't sound too eager to see me again. To be honest, I got no idea how to get past a door that'll only open for Jack. Sorry to interrupt, but we've little time. Get to the City of Opportunity. To breach the final door to my chambers, you'll need to be Jack. That means passing a bioscan and speaking a password in his voice. If you can kill one of Jack's body doubles in Opportunity, I can get you through that door. As much as I hate telling you to listen to her, Angel's the best lead we got. You already know not to trust her, but be careful. Toto je konec dneska. Díky moc. A doposlechněte si skladbu. Jinak, Claire, já jsem odpovídal, ale nevšiml jsem si, že mám utlej mikrofon. Takže ti odpovím, toto je vážně konec. Doufám, že to půjde. Dobrou noc. A příjemný poslech.